Hej, to, co mám na prstu, je Touch Gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hlubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Hello, darkness. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa.